V době po americké občanské válce, kdy spousta lidí ztratila své blízké, právě v roce 1886 můžeme najít ty nejstarší záznam dochovaný o využití nějaký spiritistický tabulky a bylo to v Ohio. A pak komerčně se tato spiritistická tabulka začala prodávat na konci 19. století. Není úplně jasný, odkud vzniklo ten název Ouija, ale pravděpodobně, a je to asi ta nejrozšířenější verze, to vzniklo tak, že máš francouzský oui, jako ano, a německý ja. A potom se ještě na konci 19. století začala Ouija tabulka prodávat jako hračka. Je docela zajímavý, že pak s příchodem duchařských filmů, zejména s příchodem Vymítače ďábla v roce 73, tak se Ouija tabulka začala jako přisuzovat něčemu temnému.